Takže já vás vítám u mého dalšího videa, je to je první video CSK. Zahrajem si jednu hru. No to je jedno. Já vím, že je to nenáročný, ale no prostě kompeťáky jako můžu jít, ale včera jsem vyhrál dva zápasy a kvůli tomu mi to napsalo, nebo to je jeden. A napsalo mi to, že prostě nemůžu se zúčastnit těch, protože jsem vyhrál moc to. Nemám žádný rank zatím. Už jsem šestka, pokud si je mýlím. Ano, jsem šestka. A no, jdeme do hry. Nejsem v tom vůbec špatný. Ale nemám rád, když něco rašu. Seska možná budu natáčet nějaké kompeťáky, uvidíme. A zatím... To byl kill, mega triple. Zatím mě to baví to CSko, no. Mám bombu. Já jsem pustil to LSPčko. Jako tohle není to, takže my jsme si prakticky mohli koupit to, když už... Vypadá, že jdu Bčko, proč jdu teda? B, no. No, asi jenom jedno kolo, nebo uvidíme. Možná, no, asi jedno. Počkejte, asi ano, jenom jedno. Takže docela jo, super. Pí. Tak. A my se teď budeme snažit to ubránit. Když bude lepší asi jakáč než pistolka. Ne, já nejsem smurf. Já vím, mám 0 kilů, takže jako... Ježiši majer. Nenávidím prostě ty, co mluví do hory. To je jedno. Já tam na to bandy styčku. Umluvám se. Protože nenáročný mluvení do hry nemá cenu. No jako, hraju kompeťáky, já vím. Takže si vole, on je nějak mladý, vole, na to. No, tak už nám... Kurva. A kurva, no. Máme tam? Nebočkej. Pojďme to rašnout. Já vím, že tam nikoho neviděli, já jsem se jenom koukal. Vypadá to, že tam máme. Headshot, headshot. Já vím, no, moje skilly ve střílení jsou tak dobré, jak se zdá. Tady máme nic. Můžu utíkat radši. Get right, kámo. Mluví, že v kompeťáku můžete 4 a tady jenom takhle 3. Já nikdy ty granáty moc nepoužívám, že jsem takový jako, že... Počkejte, co kdybych si někdo tam vše pokazil? No já se rovná sniper, vole, přeji nějak, čemu mi to bude. Jsem tam i klesa FPS, za to se omlouvám, ale, no, prostě. No, lak. Jako, bude to 60 FPS, nebylo to úplně 60 FPS. OK, super. Mám 0 kilů pořád, ale 0 smrtí za to. Report, guys. Report, please. Report, please? Já mám report. Nevím, tady mě jedno teď. Náročně mi to tak...
Ten secret agent se mi nějak nelíbí. Ne, no, nevím, to prostřílo. To. Odkud? Odsud, odsud, tak. Odsud, vole, odsud. Vím, že pojď ze hřejiška. Ta pod z hořejiška, vole. Sakra. Jola. Ty vole, Tak toho by muselo být štěstí, abych je zabil oba dva. No. Tak tohle bylo také zajímavé. OK, tak jsem dostal Redline, mám rád Redline. Já budu jmenej s tím tak takhle hest. Počkej, zapomněl jsem výmovnici. Já bych jim se tam posral. OPA! Napěl na nám, dž... Posral jsem to tam? Jo, posral. Ty, co to je ten za secret agent, vole? To mi nějak nezdá, vole. Já toho secret agenta asi nahlásím. Já chci chcípnout akci vie. Prostě, dáme panové. Víte, dostal jsem to zdarma aspoň. Ne! Ten secret agent, vole, se mi nějak nezdá. To abychom je chcípli. To mám plán, jak chcípnout, jo. Když já neumím moc dobře snipit na midu. Když já aspoň teda chcípnu. Pokažte mi to hlavně! To je jedno, já chci vědět, jak ten secret agent prostě... Vidíte, kolik má killů? On má 20 killů. A co to je za toho sekre agenta? Co to? To jsou jaký hacky? Má report, no. Zkusím odblokovat komunikace, jestli schválně mluví. Máme asi pak ještě jedno kolo, protože toto bylo krátký, já se pak podívám, kolik to ještě má. No, jsem to trochu nemocný. Je vypadá, ale... Mám bombu. Já mám bombu. Asi aimbot, já nevím jako. Protože... Pojlala. Nerejč. Ne, já nechci dát. Sakra. Senden bir haber. Takže budu zpátky, až to bude načetlý. Tak zatím čekejte. Jsem zpět, trvalo to asi pár sekund, takže to nemělo cenu. Jsem radši terorista. Ne, kdo to zase mluví o té hry? Sere.
Bicici jedna, vole, ten nebudu mluvit do hru. Takže rovnou, ať si dáme první kill, jo. Jo, Rošlán! Schovám se, takhle jsem hra, ale kempy. Nejít zezadu jako, já půjdu asi zezadu. No počkej, hajzle jeden. No mají dobrou pistolku! Tak abych vám udělal radost, tak nemůžu policajtům. Sniper Ghost Warrior. Já mu ukážu, vole, mě srát takhle. Warrior. Zavadové mě poučil. Get wrecked. Proč ne, jako? Jsem si prostě bombu, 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 bombu. Jdu. No. Už mi to taky trošku prožívá. Já mám na chodu, mám čurdu, bys susia? Oha, já máš. Bys susia, vole, nerozumím. Žádný cikán tady mít nebudu. Žádný cikán tady mít nebudu, jako. Já jsem dal kill? Ne, jo. Ten sladký s agent se mi nějak nelíbí. Secret agent, no to je teda secret. Hop, já mám teka, takže mě to jedno. Jo. Number one! Já jsem nějaký, jo, sežral jsem mu to. A to vypadá trochu věrohodně, ale... já mám takový plán vždycky. S návnadou. Můžu skupit víc návnat, nemůžu. Downy, downy, downy. A znáte, počím na vytáši. Jogurty, jogurty. Dobře, ještě jednou. Ukaž, pojďte. No. Ty vole. Oh! Mě láká. Lák. No, to je jedno, podíváme se na to, jestli že. Nežije! Zrovna když jsem se chtěl po... Aha, on už nás ani není. On se jinde odpojil, nebo? No, dva kilo, jsem zrovna nejlepší. Drop it. Velice zábavná hra, tohle, to je síla. Uvidíme se za chvilku. Jsme zpátky, vyhráli jsme, jeeej! Byl to down, všem paká. Ty ve jsem pěchá, vo. A koho ještě budu muset zablokovat, vo, všechny. Zmožňuje hrát Eagle a... Ne, počkat, já jsem nechtěl to. No, aspoň nebudu moc strašovat, ale... Já jsem chtěl návnadu. Já jsem si objevil jeden takový trik. Triček a... Věrohodně, že byste takhle... Hečet najednou dali, jo? Já mu to nerašuju! Protože takhle dopadne to jinak. No nic, myslím, že pro dnešní video by to mohlo být vše. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte mi dislike. Takže zatím čau.